Prostějovské Masarykovo náměstí lemují řady malých vánočních stromečků. Dá se říci, že tuto tradici jsem přinesl už v roce 2014 okrašovací spolek města Prostějova, který ve spolupráci se zdravým městem Prostějov oslavil základní a mateřské školy, zda by si nechtěli nazdobit svůj vlastní stromeček. Máme celkem 5 pracovišť, na kterých vlastně vzděláváme zhruba 650 žáků. V podstatě všichni z těchto žáků se podíleli na přípravě výzdoby, tradiční výzdoby prostějovského náměstí, čili zdobení vánočních stromečků. A jako tradičně se k ním přidali i děti z našich dvou mateřských škol, z mateřské školy v Mánesově ulici a v Čechovicích, což je v podstatě dalších téměř 160 dětí. No tak s dětmi je to vždycky veselé a děti rádi tvoří, takže já si myslím, že oni to vnímali tak jen vždycky, když něco tvoří nového. Jsou takový jako nadšení, co z toho vyjde, co z toho, jak to bude vypadat. Líbí se mě to, moc se mě to líbí, to náměstí, tak jako když nebou atmosféru ještě víc, to úplně úžasné. Takže tleskám tomu. Každým rokem jsme vlastně překvapeni, jak jsou paní učitelky se svými svěřenci nesmírně šikovní, protože žádné stromečky se neopakují dvakrát, vždy přijdou s nějakým novým nápadem. A já jsem velmi natěšena z toho, že potom celé rodiny chodí s dětmi a obdivují, co vlastně ty děti vymysleli, vytvořili, a skutečně ty náměty jsou úžasné a vzbuzují úsměv a hlavně velkou pochvalu pro všechny zainteresované. Jana Mrázková, Televize Morava.